Tak jo, tak jsem zpět. Já jsem si myslím, že už jsem to technicky vyřešil. Tak já vás vítám při sledování pro řadu profesní interpelace, kde se budeme věnovat tématu, jak média píší o vzdělávání. Abych tu přivítal dva vzácné hosty. Prvním je Hanka Langrová, která je bývalou novinářkou a psala pro Deník a psala pro Czech News Center, což jsou teda tituly jako mimo jiné třeba Seznam zprávy a ještě dodnes pokračuje jako novinářka a ještě na ní prozradím, že zároveň je učitelkou a zároveň bych chtěl přivítat i Josefa Mačího, který je redaktorem Seznam zpráv. Já vás teda vítám. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak jo, tak já mám asi první dotaz. Nebo takhle, vůbec ještě bych chtěl představit Josefa. Pepa dostal i cenu Edwina za nejlepší žurnalistiku, která se týká vzdělávání. A zároveň musím říct, že si s výběma tykám, takže nebudeme hrát žádnou komedii na tom, že se neznáme. Oba tam docela dlouho. Pepa je můj kolega z redakce Seznam zpráv, kde se potkáváme, nebo potkávali jsme se, než nás vyhnali v důsledku covidu. A zároveň Josef má i takový unikát, je on jeden z mála vlastně mužských novinářů v té sekci novinářů, který se sdělují vzdělávání. Co vím, tak je to snad jenom Jiří Mach, který píše pro Tištěné právo a zároveň ještě Filip Šára, který to má zase na starostě vzdělávání na Novinkách, ale nevěnuje se pouze tomu. Jinak pro ostatní první asi redakce, která se věnovala vzdělávání nebo měla redaktory na vzdělávání, tak myslím, že to bylo někdy v roce 2014 nebo 2015. Myslím, že to byly dříve, to ještě byly historické Lidovky, protože měli silný kmen, předplatitelský kmen učitelů. Poslední teda byl Blesk, který později pustil kampaň proti inkluzi a asi se s ní vyrovnává do dneška. Já mám takový asi první dotaz a chtěl bych se vás obou zeptat, jak se stalo to, že jste začali psát vzdělávání, jestli jste neměli trošku vyšší ambice, protože tak vnímám, že to vzdělávání i v těch médiích je taková spíše okrajová záležitost, jestli třeba není v médiích prestižnější psát o ekonomice, o politice a tak dále. Já bych asi začal u Hanky, jestli by mohla začít. Tak já jsem vlastně dlouhá léta psala o hudbě právě do deníku a ke zpravodajství jsem se dostala jen nárazově a pak vlastně už jsem tam byla dlouho, takže jsem chtěla nějakou změnu a vzala jsem místo v Blesk zprávách a musím říct, že to pro mě byla velká škola a teď snažím dělat trochu osvětu, protože mi přijde, že tamto zpravodajství je na opravdu vysoké úrovni a já jsem se tam naučila třeba ještě líp zdrojovat, než jsem uměla vlastně v deníku. No a právě já jsem pak toho využila, toho zpravodajství, že jsem si zkusila psát zdravotnictví, školství, politiku, radši moc ne, ekonomiku taky ne, na to jsem si nevěřila, ale to školství mě bavilo natolik, že jsem pak vlastně se rozhodla, že začnu učit a nějak jsem narazila právě na učitelskou platformu a přišlo mi, že mi dokáže tady ta instituce, nebo jak to říct, dohazovat i právě dobré lidi do článků, odborníky, i třeba lidi z terénu a bylo to hrozně příjemné. Zároveň jsem právě objevila skupinu Učitelé Plus, kde mi přijde, že každý den je spoustu diskuzí právě na téma vzdělávání. A nadchlo mě to natolik, že jsem pak se vlastně rozhodla, že změním úplně obor po asi 11 letech a teď píšu jen tak jako přispívám třeba, jsem na mateřský, takže přispívám do nějakých časopisů, ale teď už úplně jako na plný úvazek nebudu dlouho asi psát a spíš bych chtěla učit, protože si dodělávám i vzdělání vlastně magisterský. Já ještě než pustím Josefa ke slovu, abych se chtěl Hanko zeptat, jestli nějakým způsobem reflektuješ to, o čem jsi psala. A ty když učíš, jestli tam vidíš nějakou změnu pohledu na vzdělávání. Já jsem vlastně hodně si pročítala ty diskuze, než jsem začala učit ohledně třeba ŠVP, RVP, pak vlastně ve škole nás teď hodně taky k tomu jako vedou, aby jsme vlastně uměli pracovat s těmi plány a uměli si pak dělat tématáky, takže to jsem ráda. No ale vlastně já jsem jako byla hozená do vody vlastně tehdy, když jsem začala učit na střední škole. A tak nějak jsem jako zdědila nějaký tematický plán a pak jsem vlastně si ho předělala trošku podle svého a měli jsme skvělýho šéfa, takže mi přišlo, že mi dal docela i volnou ruku, pak mi to zkontroloval a třeba tohle jsem se hodně bála, protože vlastně všude se píše, jako jak je hrozně těžké učit podle těch ŠVP a já si myslím, že to
zas tak strašné nebylo, nebo podle mě ty učitelé by si měli vybírat právě pracoviště, kde jako jim ty nadřízení věří a vlastně nechají tu kreativitu jak proudit. A já jsem teda strašně zvědavá, jak to pak dopadne vlastně s tím strategickým plánem 2030. Já od toho očekávám, že se bude víc učit mediální výchova, kritické myšlení a třeba finanční gramotnost. Takže, ale zároveň chápu, že je hrozně těžké určit, co se třeba vlastně z těch RVP vyřadí, a chápu i starší kolegy, učitele třeba, kteří vlastně si pořád stěžují na to, že se osekávají ty, že se to všechno osekává, ty, nebudu říkat osnovy, protože toho neradi učitele slyší ŠVP. A myslím si ale, že prostě svět jde dál a všechno se mění, takže se musí měnit i to školství, aby vlastně lidi uměli fungovat v té společnosti. A pro mě třeba, když já jsem studovala, tak ty média zase tak zásadní nebyly, nebo pro mě pak jo, protože jsem to chtěla dělat, ale myslím si, že dnešní úplně normální řadový člověk prostě musí umět ověřovat zdroje, číst články a koukat rovnou vlastně, kde to vyšlo, kdo to napsal, jaký tam mluví odborník. A třeba tohle já jsem se snažila prostě svoje studenty učit, aby když vidí prostě nějak něco, co je pro ně jako zvláštní a vlastně nerozumí tomu, tak aby se nejdřív podívali, kde to vyšlo, potom vlastně kdo to tvrdí, kdo to napsal. A často jsme pak zjistili, že to byly nějaký dezinformace nebo prostě nějaký výmysl, nebylo to odzdrojované, třeba Bulvar taky není zdrojovaný, že jo? Takže je to trošku dezinformace. No, takže tohle si myslím, že je důležité teďko, ale chápu, že třeba, nevím, přírodopisář nebo fyzikář má úplně jiný pohled na věc, takže já myslím, že nejsem úplně kompetentní k tomu, abych o tomhle rozhodovala, ale teď jsem teda řekla svůj pohled. Tak a děkuji, Pepo. No tak já teda, jak jsem se dostal ke školství, já jsem úplně původně jsem vlastně ještě jako student chodil na, jako vypomáhat na směnu takzvanou do zpravodajství Seznamu a ještě i do České informační agentury, kdysi dávno, což bylo, no což je pořád jako ekonomická agentura, taková jako ČTK pro firmy zhruba. Pak jsem ale přešel ke sportu, tak jak to tak bývá u mladých, mladých chlapců, nevím, jak to mám říct, zdá se mi, že všichni mladí muži, novináři začínají ve sportu a on tam teď pokračují volně dál, takže to byl i můj případ, ale potom vlastně se nám trošku jako, řekněme, smrsklo možnost o tom sportu psát tak, jak jsme chtěli my, to znamená jako nějak jako tematicky dělat nějaký zajímavější věci, než jenom každodenní zpravodajství, takže jsme se tam nějak jako rozprchli různě, mimo jiný v té redakci sportu. Vlastně to byla docela jako dobrá, vlastně i jako taková líheň, protože pracoval tam Lucka Hrdličková s náma, která dělá teď na CNN, je moderátorka, Adam Sušovský, který teď vlastně dělá režiséra pro Bez frází, docela jako zajímavý dokumenty ze sportovního prostředí, takže jako docela jako zajímavý. A potom teď vlastně vzhledem k tomu, že já jsem pak dostal jakoby nabídku vlastně v rámci interně té redakce, jako jestli bych nechtěl dělat domácí zpravodajství, protože se to jakoby rozšiřovala ta redakce nebo ta část redakce, tak jsem pak zamířil tam a nějak jako volně jsem rovnou zabrousil do školství, protože vlastně i jako tím, že jsem měl ještě relativně nejblíž té redakce ke studentům a k vysokoškolákům, tak jsem aspoň částečně tak nějak tušil, co třeba minimálně ty studenti jako řešejí, takže od toho už byl jenom krok k tomu, že jsem psal víc o školství, no, což teď zase je to spíš covid a školství poté teprve, ale to už je zase jako diskuze k tomu aktuálnímu tématu. Nicméně jako já jsem vlastně neměl nikdy úplně ambici jako psát čistě jenom o politice třeba, což je asi taková, řekněme, nějaká nejvyšší meta výjima možná čtení událostí v hlavním vysílacím čase České televize, tak to asi je taková jako možná nejvyšší meta v českém mediálním prostoru, ale vlastně mě ta politika nikdy moc nějak jako nelákala, já jsem nějak asi neuměl
neuměl se v tom pohybovat, protože to je tak, je to takový jako hodně jako takový ambiciózní prostředí, ta politická novinařina, takže já jsem rád zakotvil a doufám, že ještě dlouho budu zakotven v přístavu odbornosti školské a ne, zase nějak nemám ambici nebo ani chuť zatím nějak měnit. A když jsi byl přijímán právě na pozici do seznamu, tak už jsi věděl, že budeš psát o školství, anebo se to vyvinulo postupem času? Spíš postupem, protože ona ta redakce Seznamu se jako vyvíjela i v tu dobu, co jsem tam byl, protože já jsem vlastně v Seznamu úplně od toho začátku, kdy to vzniklo od roku 2016, kdy to vlastně vznikalo jako taková spíš jako odnož streamu, tedy spíš jako video zpravodajství hodně zatížený na tu televizi a nějaký jako pokus dělat vlastně to, co teď dělá CNN, Prima, News, což znamená jako trošku dělat konkurenci ČT24, ale to se pak jako přesunulo vyloženě do jako samostatného internetového textového portálu a tím vývojem jsem tam vlastně prošel i já, takže jsem začínal jako v podstatě jako v televizi nebo ve video zpravodajství, pak jsem přišel pozvolna k textu a tím chci říct, že vlastně, když se tvořila ta redakce postupně a rozšířovala, tak tam vůbec nebyl prostor na to, že by byli nějaký redaktoři, kteří by se jako na něco specializovali, všichni dělali všechno, co tak jako přišlo, tak se prostě dělalo výjima reportérů, kteří měli svoje nějaký témata, takových těch seniorních, takže vlastně já jsem si ty témata hledal sám a tak nějak častěji na mě připadaly ty školské věci. Nedokážu říct asi proč, právě asi tím, bych si tak vysvětloval tím, že jsem měl nejblíž těm tomu školákovi, tak tam mě padaly ty školské věci, ale já jsem se vybíral i sám, takže mě to vlastně nevadilo. A tím, jak se pak ta redakce rozšiřovala, tak dneska už máme jako částečně nějak rozdělený i ty oblasti zájmu. Máme kolegyně, dělá jako víc zdravotnictví, druhý kolega, my jsme tak dělíme různě spolu, jako já mám školství, on sociální věci, ale takový ty přesahový si tak různě předáváme. Pak máme samozřejmě politickou sekci, logicky ekonomickou sekci, ale z těch jakoby odborných témat toho domácího zpravodajství už nějak jsme se dokázali to rozdat, ty věci, a je to takový jako přirozený spíš vývoj ten redakční. No. Dobře, díky. My už tu máme první dotaz, je to Silvie Doláková. Proč se v tisku objevují zkreslené nebo jednostranné pohledy na vzdělávání, typu angličtina v Česku pokulhává? Není dobré učit angličtinu u malých dětí a podobně? Já nevím, jestli je to asi spíš dotaz na paní Dolákovou, jestli je to spíš dotaz, jako co si myslí teda redaktoři, jestli se má učit angličtina u malých dětí nejdříve. Ale asi bych se spíš zeptal na to, co si myslíte o těch zkreslených a jednostranných pohledů na vzdělávání, jako je třeba angličtina v Česku pokulhává. Já si na ten dotaz velmi dobře vzpomínám. Bylo to v Učitelé plus a dal ho tam redaktor České televize pro jednu ze svých reportáží o tom, jak se vyučuje angličtina v České republice. Tak já asi teda začnu se Hankou, jestli má s tím nějakou zkušenost. Já jsem si teda vygooglila to pokulhává angličtina a vyjeli mi články z roku 2013 a 2014, ale toho teda byla ještě nějaká reportáž České televize, chápu. Tak já si myslím, že většinou, když takhle něco vznikne jednostranně, co jsem tak zkoukala ty starší články, tak je to tím, že třeba se udělá nějaký výzkum na nějakém menším vzorku a pak vlastně ten redaktor vezme, teda asi bych řekla, že vezme výzkum, osloví možná ministerstvo školství, pak se zeptá třeba učitelské platformy, nebo já bych to udělala takhle, ale když se někdo odpíchne jenom od toho výzkumu, že to pokulhává a myslí si to ty lidi v tom výzkumu, tak potom už, jako já bych to vzala z více úhlu pohledu a určitě bych nedala takový titulek, ale chápu, že ta redakce asi třeba to takhle právě zvolí, aby se na to víc klikalo a víc to lidi zajímalo, no, ale jako nevím, na Českou televizi to bych neřekla, že aby to takhle zkreslila, tam si myslím, že jsou všechny ty věci tak dobře vyzdrojované, že tam moje zkušenost to není, že by jako Česká televize něco podávala zkresleně. Dobře, Pepo. Zdravá na kolegu. já budu trošku jako cynický, jo, novinářsky, ale podle mě je v podstatě jako nutnost, no, nebo respektive, aby to zase neznělo až moc cynicky, ale pokud
vlastně má nějaký text jakýkoliv vzniknout, tak tam musí být nějaký jako sdělení. A samozřejmě, že se to může, třeba když vezmu to na ten konkrétní příklad, a tak jsme se třeba tady Hanka nabídla třeba, že to mohlo být postavit nějakým průzkumu, ale mohlo to i postavit na nějakým jakoby sdělení, řekněme, který je pravdivý. A nemusí to být, ale zase jako pravda jako pro celý spektrum českého vzdělávání. Ale prostě ta žurnalistika je o tom, že prostě vyseknete část té reality, o který budete psát a který úhel toho pohledu si zvolíte. A takovým způsobem to prostě zpracujete. A to zase nechci tím říct, že to je nutně, že tam je vlastně taková jako tenká hranice mezi tím, kdy tu debatu člověk posouvá a kdy vlastně akorát píše o nějakém fenoménu, který je v zásadě pravdivý. Tam je samozřejmě tenká hranice mezi tím, kdy je to pravda, dá se to nějakým způsobem zobecnit a kdy jako člověk vytrhává nějakou konkrétní věc z kontextu. Ale pokud člověk jakoby píše vlastně zpravodajství, byly jako objektivně podaný, nicméně vlastně nemůžou ty texty vznikat jako takový jako celiství postihnutí jako nějaký problematiky, že ano, tady z výzkumu vyšlo, že pokulhává, ale vlastně se může říct, že třeba to není zas tak špatný a někde to dělají výborně a někde to dělají přesně, že to jakoby není to podstata toho, jak prostě pracuje novináři, jak funguje žurnalistika. Prostě vždycky člověk nevyhnutelně si musí zvolit nějaký segment, který popíše a samozřejmě, že to pak může třeba být trochu vytržený z kontextu, ale to neznamená, že to téma se vyčerpá, může zase ho převzít někdo jiný a posunout to dál. Dobře, díky, jenom přesně, já jsem potom s tím redaktorem mluvil a on teda zmínil, že to myslel teda ve srovnání se zahraničím, že když přijede třeba do Nizozemí nebo když přijede do skandinávských zemí a tak dále, takže mu přijde, že ti mladí lidé mluví mnohem lépe anglicky, než, ale nespochybňoval to, že se výuka angličtiny zlepšila výrazně, jo, což potom bylo vidět i v tom vlákně, že se ti učitelé bouřili, že ta výuka je podstatně lepší, že jsou na to i data a tak dále, ale on říkal, ale ve srovnání s jinými zeměmi, tak samozřejmě otázka je, jestli měl nějaká data z nějakých těch studií, které jsou o to VCD a tak dále, kdyby bylo teda vědět, že čeští studenti jsou na tom teda velmi špatně. Já tady mám teda další dotaz. A to je, se ptá Petra Mazancová, jak je těžké přibližovat vzdělávací témata běžným čtenářům. Tak já bych teda začal u Hanky, a teď, protože nám docela utíká čas, ono nám to teda kvapí, tak já bych to teda tak udělal, že bych vždycky jako dal tu otázku položil jenom jednomu z vás a kdyby ten druhý chtěl nějakým způsobem doplnit, tak by potom třeba jako, jak se přihlásí, ale jinak jako bych to spíš rozděloval, jo, jak se dostaneme i k dalším tématu. Tak Hanko, jak je těžké teda přibližovat vzdělávací témata běžným čtenářům? Mm-hmm. Tak já si myslím, že vždycky je dobré si vybrat nějaké fakt úzké téma. Mně se třeba stalo z začátku, že jsem chtěla psát o té mediální výchově, takže jsem prostě měla článek třeba o tom, že vznikají nějaký nový učebnice online, které můžou učitelé používat. Pak jsem to chtěla vlastně dál rozvíjet. No a nakonec vlastně, když jsme dali nějakou diskuzi v redakci, tak jsme objevili takovou zajímavou kauzu, že na dvou gymnáziích když si pozvali vlastně Martina Jaroše a Moravce z České televize, tak byli napadáni veřejností i politiky na svých facebookcích, nebo i třeba někdo vlastně zpochybňoval jako profesionál tu ředitele, že tohle dovolí. Tak třeba tohle mi přišlo jako super téma a vlastně původně jsem ho tam úplně neviděla, ale tím, jak jsem ho začala zdrojovat, jako abych posunula tu mediální výchovu dál, tak jsme se dostali k tomuhle a vlastně ten článek byl strašně čtený, měl prostě asi milion nebo ještě víc kliků a bylo to fajn. Takže myslím si, že lidi baví buď to kauzy, nebo nějaký servis, nebo nějaké třeba užitečné informace, nevím, teďko ke covidu, tak to jsou nejvíc čtený věci, já jsem se teď ještě dívala, co se hodně četlo. A myslím si, že viděla jsem i nějaký dotaz jako s tím RVP a vlastně s těma osnovama, tak to si myslím, že není, jako je důležité třeba to říct jako někomu, kdo o tom píše, to by asi ten by to měl vědět, ale
úplně jenom rodiče nebo prostě široká veřejnost asi nepotřebuje znát to názvosloví za mě, nebo takže když pak my to ale píšeme, tak jako musíme to tomu čtenáři přiblížit, ale vždycky je dobré se zaměřit prostě na nějaké úzké téma, si myslím, aby se to mohlo pořádně rozebrat a vlastně člověk nešel jenom po povrchu. Děkuji. Hanka teda mluví teda o tom, jak se v novinách, nebo v novinách ve starodejství často objevuje pojem osnovy na místo RVP, což vždycky učitelé padají za židle, když to uvidí, protože vždycky křičí, že už to vlastně dlouho neplatí, ale proč se to neustále objevuje v médiích. Já jenom ještě taky doplním, že ten případ, o kterém mluvila Hanka, toho Martina Jaroše a Václava Moravce, teda z gymnázia Josefa Jungmana v Litoměřicích, nám se stalo ve své podstatě paralelně, ve své podstatě ve stejnou dobu úplně to samé, a tím, že se měli Václava Moravce ve škole a dopadlo to tak, a taky se o tom psalo, a dopadlo to tak, že na nás lidé mimo školu poslali Českou školní inspekci. Ono to bylo někdy na konci června, takže naše paní ředitelka potom řešila Českou školní inspekci někdy na začátku července. Já mám teda dotaz tady asi na Josefa. Jestli by mohl popsat, jak na nějaký základě nějaké modelové situace, jak vlastně vybere téma, o čem bude psát, jak ho v té redakci diskutujete a do všechno do toho článku kromě tebe zasahuje? Tak já vezmu takovýto modelové téma, které není úplně jako obvyklý, a přesně aby se tam objevila asi ta diskuze o tom, jak to jako pak probíhá trochu živelně. Jako klasicky, že nejvíc si toho vymyslím sám to navrhnu, sám to protlačím, sám si to napíšu a editor to zkontroluje a vydá, to je jako obvyklý. Ale pak samozřejmě můžu popsat, že třeba měl jsem napsat, nebo zadání bylo, vlastně to je věc, na který ještě jako nějakým způsobem pracuju, ale zadání bylo vlastně popsat obory, o který je vlastně zájem, myslím tím obory středních škol, jak jestli se tam nějak něco změnilo třeba s covidem, a vlastně ten výhled jakoby editora byl takový, no editorky, mám editorku, byl takový, jakože popíšeme vlastně nějaký zase takový jako servis prostě pro rodiče, pro žáky, co teď vlastně třeba jako letí, tak vlastně to bylo jako takový jednoduchý. Já jsem teda řekl, že teda to jako jednoduše dělat jako takhle nebudu, že se to nedá prostě říct, že si popíšu dvě školy a řeknu, jaký se střední školy, jaký obory jsou důležitý, takže jsem to udělal složitě a vynutil jsem si na to dlouhý čas. Takže jsem to odložil, to téma, pracuji na něm různě, když na to mám chvíli, a vlastně s tím, že jsem si vyžádal data z krajů, ze všech, takže porovnám, jaký mají svoje statistiky o zájmech, o oborech, jak pracujou s proměnou jako těch středoškolských oborů, možná i nějakým zjednodušením, ono to i ve strategii 2030 je, jako restrukturalizace středního oboru školství. Takže vlastně jak s tím jako pracujou. Takže vlastně jsem trošku jako jednoduchý servisní článek jako rozbořil editorce a řekl jsem, že z toho teda uděláme, když jestli chce, takže to můžu jako rozpracovat do víc textů. Vlastně jsem přesvědčil o tom, že když teda něco chce udělat takovýhle téma, jako jen tak ho vystřelit takhle na podzim, takže to teda uděláme, když tak už jako pořádně. Tak to se mi jako povedlo a teď na tom pracuju a jako zatím vypadá, že jsem přesvědčil o tom, že to má to takhle smysl, no, ale je to o spoustě témat, se vedou jako diskuze o takových těch většinou, na který mají názor i lidi, kteří se o školství jako nezajímají, že jo, takže to jsou, teď s tím covidem je to jako jednoduchý, ten na to má názor jako každý, že jo, zavírat, nezavírat, roušky, neroušky, testovat, netestovat, jestli jsou víc ublížený děti, jestli jsou víc ublížený očkovaný, neočkovaný, takže teď některé ty porady jsou už jako hodně vyhrocený a hádáme se teda, ale co se týče těch školských témat, tak většinou jenom na takových těch věcech, kterým aspoň rozumí, a to je výhoda, že třeba spoustě věcech lidi tomu školství moc nerozumí, nepřikládají mu váhu, takže ani v té redakci se o to spory nevedou, a co já protlačím, tak to je prostě. No, to jsi mě trošku zaskočil, to znamená, že probíhá diskuze někde na vaší jako radě, nebo někde mezi jako v redakci o tom, že vy řešíte, jestli mají mít jako děti, žáci, jestli mají mít roušky, nebo jestli se má očkovat, nebo testovat a tak dále. No, já bych řekl, že vlastně teď
Bohužel s tím covidem, tak jako v celé společnosti, tak i v té redakci, která je vlastně taková jako, že jo, jako jemná kopie té společnosti, protože tam jsou lidi s různými zájmy, jako z pohledy na svět, různý věk, že jo, tak taky teď se nám taky tam různě tak jako poskládali ty, co mají pohled na očkování takový a onaký a testování takový a onaký a jako občas jako se dostáváme do jako paradoxních sporů napříč jako redakcí opravdu, jako jestli má smysl testovat, jestli to jsou jako vyhozený peníze, nejsou to vyhozený peníze, když člověk jako by chce to postavit na nějakých, třeba ohledně toho testování ve školách, třeba zrovna na nějakých jakoby datech ze zahraničí, co říkají jako odborníci, a tím myslím jako skuteční odborníci, ne třeba jako když jsme teda nebudeme mluvit o nějakých lékařích, odborností, které nemají s epidemiologií nic společného, ale prostě jakýchkoliv, jako prostě, tak já to řeknu ošklivě, jo, nějakých zubařů, jo, a tak, ale prostě, když tam opravdu jako to popsat tak, jak ta realita jako se tomu nejvíce blíží na základě nějakých dat a studií, tak prostě narážíme na to, že ta diskuze je tak vyhrocená, že ve spoustě věcí se ani jako neshodneme jako v redakci, že názor odborníků je ten správný, no, takže tam pak vznikají jako různý jako třenice, ale jako to školství se dotýká jako výjimečně, spíš teď třeba jako v redakci řešíme hodně, se řeší i ty protilátky, jako se řeší ve společnosti, tak se hodně vede debata o tom, jako jakým způsobem vlastně to téma představovat. I v tom anti-covid týmu TOP 09 jsou různý lidi, kteří tak jako mají v podstatě, bych řekl, až jako dezinformační jako podávání těch zpráv a dat, které kolem toho jsou. Takže to nevyhnutelně se pak otiskne i v té redakci. No. Dobře, díky. Hanko, experti ve školství, takové velké téma. Kdo je podle tebe expertem a podle čeho se rozhoduješ, komu zavoláš, když chceš vědět nějaký takový ten jako nezaujatý názor na téma, o kterém píšeš? Já se vždycky, ať píšu jakékoliv téma, tak se snažím právě vybrat jako ze všech stran, vždycky vzít ten protipol, a myslím si, že super návod je, a to mě právě naučil Blesk zpráva, vzít nejdřív nějakou tu velkou instituci, která to celý zastřešuje, takže třeba MŠMT. A pak třeba se zaměřit i na nějaký jako sdružení těch učitelů, které právě prosazuje názory některých učitelů, třeba takových těch aktivnějších. No a samozřejmě bych měla zmínit, že nevím, posledních 10-15 let, a určitě kolega mi to potvrdí, je trend vlastně ten hluboký lidský příběh. To musí být všude a Blesk je na to teda podle mě nejvíc vlastně zaměřený, že tam většina těch článků začínala tím, že jako někomu se něco stalo nebo někdo něco řeší. A pak vlastně se na to nabalili ty odborníci a mně to přišlo docela fajn, ale pak když už jako člověk takhle píše vlastně všechny ty články, tak už je z toho unavený a jako vyčerpá vlastně všechny svoje jako známé a lidi okolo. Fajn je na to asi ta skupina Učitelé plus, tam jako najdete zajímavé lidi a já teda moc nejsem jako příznivce toho hledat vlastně zdroje na Facebooku, to mě moc jako nepřijde dobrý, ale naopak tady ta skupina mi přijde opravdu přínosná. A když tam si můžete i jako vědět, jak se ty lidi vyjadřují třeba k různým tématům, tak se podívat, k čemu se ten člověk vyjadřoval, jak. A když vlastně je nějak rezistentní v tom svém názoru a přijde mi prostě relevantní pro ten daný článek, tak bych ho klidně oslovila, i když je z toho Facebooku asi. Ale samozřejmě nejlepší je tam mít prostě někoho fakt i z toho úřadu. Ale teda moje zkušenost je, že, nebo právě jako z ministerstva, že když jsem jim poslala ten dotaz třeba, nevím, 3 dny dopředu nebo týden a oni mi pak vlastně stejně poslali jako něco, co bych si mohla vzít z jejich webu, jo? Že oni jsou docela opatrný na to, co řeknou, nebo nevím, jestli kolik má stejný názor. Ale a takový ty právě lidi z terénu, myslím, jsou takový víc vyhraněný a řeknou vlastně ty zajímavé věci, ale pořád u té žurnalistiky platí, a kolega to taky podle mě naznačoval, že nikdy nemůžete být objektivní, že prostě vždycky je to nějaký výsek reality a vyberete nějaké zdroje a je to váš pohled na svět, jako, nebo na tu danou problematiku jako autora.
A kdyby to psal jiný zase novinář, tak by to napsal zase jinak, oslovil by jiné lidi. Ale já myslím, že prostě klíč na to udělat to aspoň trochu vyváženě je mít tam třeba těch zdrojů aspoň 5 nebo nevím. A já, pak, pak právě záleží na tom, jako kolik máte na to času, že jo? Já když prostě jsem musela napsat 2 články denně v těchhle zprávách, že jo? Tak to jako bylo úplně šílený prostě oslovit ty lidi dopředu třeba týden, aby oni vlastně ty nejlepší, nejkvalitnější lidi nemají čas, že se vyjadřovat do novin. Takže jako jim to musíte poslat fakt jako hodně dopředu. A proto kolega, když chce napsat ten kvalitní článek, že jo, o těch oborech, tak chápu, že to musí zdrojovat prostě někdy ve volném čase. A právě, když to chce člověk udělat pořádně, tak to tak musí na tom dělat díl. No. Není to úplně. Dobře, díky. Já se spíš, já to trošku posunu ten dotaz víc, upřesním úplně. Já jsem tím nemyslel ani, Hanka spíš odpovídal na ten učitelský terén, což je zase dobrý, že to je taky čas jako dotazu, což asi ostatní zajímá, kde se berou ti učitelé v médiích. Já bych se teda zeptal tebe, Pepo, co se týče experti, kteří nejsou učitelé, jo? Protože v těch médiích se objevuje spousta neučitelů, kteří se k tomu vzdělávání vyjadřují a nejsou to politici. Tak jaké jsou kritéria tvoje pro to, kdo je pro tebe expert a kde je lovíš? To je samozřejmě jako těžká otázka, protože expert může být vlastně kdokoliv, když ho za něj jako většinou je expert, ten, kdo jaký. No, za experta většinou experta označí až média, že jo? Protože do té doby jako on expert moc není třeba, nebo nemusí být úplně. A nebo buď to jsou média, že ho označí za experta, nebo ho za experta označí nějaký úřad, že jo? Který se třeba tak často pracuje, že prostě oslovuješ lidi, nebo i se znáš samozřejmě s lidma, který potkáváš na těch jako konferencích, který potkáváš, víš, že pracujou prostě na revizi RVP, že prostě byly podepsané pod hlavníma směrama strategie 2030. Ono zase to Česko je takový malý v tomhle, takže tam ty odborníky jako znáš. Zase některý prostě lidi pracují třeba na výzkumu o dropoutu z vysokých škol, takže vlastně je to spíš o tom, že člověk jako buď už ví, koho může oslovit, to znamená někoho, kdo třeba jako vědec, že jo, typicky, nebo pracoval nějaký strategii v minulosti a člověk ví, že se o něj jako může opřít, protože tu odbornost jeho a tu expertízu prokázal nějaký úřad tím, že si ho do té expertní funkce vybral. A samozřejmě, že taky já jsem jako šlápnul párkrát vedle a oslovil se někoho, bych třeba už dneska jako neoslovil, že jo, zvlášť ze svých novinářských začátcích. A k nějakému tématu, ale je to o tom, že pak člověk spíš jak sahá už mezi lidi nebo do těch oblastí, který zná, když pak se zaměří na nějakou specifickou oblast, tak se třeba zeptá toho člověka, který ho zná, jestli je nějaký jako specifický výsek, třeba když jsme řešili jako ten dropout vysokých škol, tak jestli tam není někdo, nějaký člověk, který se tomu třeba věnuje a nedoporučil by, kdo by se třeba mohl vyjádřit a byl by ochotný se vyjádřit. Dobře, díky. Hanko, která témata táhnou? Tím, že jsi byla v online médiích, tak to asi přesně vidíte, to nějak měříte, kde je největší proklikovost. Tak když se koukneme na oblast vzdělávání, co nejvíce jede? No tak teď určitě covid, a to jste slyšet nechtěli určitě. Ne, to no, jsem nechtěl. Já si myslím, že táhnou právě ty kauzy, když se něco stane neočekávaného třeba. Potom ten servis, dost taky třeba, teď to souvisí taky s covidem, ale může to být i s jinými věcmi, jako že udělá ta redakce fakt servis něčeho, nevím, třeba k přijímačkám, nebo prostě něco, co dá nějakou nadhodnotu jako více lidem. Možná i nějaké jako výzkumy o vzdělávání, třeba jak na tom jsou právě žáci ve srovnání s těma zahraničníma. Myslím si, že mně se třeba i líbí jako nějaké rozhovory konkrétně s učiteli, když je to, jako to někdo zajímavý, kdo má prostě zajímavé materiály, nebo vyhrál třeba to AMOS nebo něco takového, tak to si myslím, že se taky hodně čte. Ale teď je to opravdu všechno zkreslené covidem, se mi zdá. No. Jakože vlastně, kde je covid, tak to se čte hodně. No. A ještě když tam jsou jako v titulku třeba nějaké zavádějící informace, tak to táhne okamžitě, no. A třeba pak zapadávají ty zajímavější témata. Dobře, díky. Pepo, jaká je tvoje zkušenost? Která témata nejvíc táhnou? Já jsem si to vynechal,
jsem to nechal vyjet od našich datařů pro konferenci, co jsme měli v Seznamu o mediálním vzdělávání, tak tam jsem něco už jako z toho říkal, že to můžu jako zopakovat. Já jsem si to vytáhnul právě jako z doby před covidem, aby to bylo jako relevantní k těm školským tématům, a tam se mi jako ukazuje jako 100%, že prostě, jako když vezmu to jako tematicky, tak táhnou prostě návody, jako který střední školy prostě jsou jako dobrý, že, který vás dostanou k platu, který tak jako toužíte, zvlášť, se tam ten plat jako dostane, tak nějak do toho titulku, tak to teda táhne hodně, když se právě řeší třeba vysoké školy, obory, vlastně takový ty věci, které lidi jako hledají, ono to bude spojený s tím, co se třeba hledá, jakoby vyhledávači, to často samozřejmě lidi jako rodiče, že jo, studenti hledají si obory, pak najde článek, který jakoby se těma oborama zajímá, tak to je věc, která jako je určitě jako z těch školských věcí. Pak stáhnou jako takový ty obecný jako věci, který lidi mají na ně názor a zajímají, tak to je samozřejmě maturita, že jo, jednotná přijímací zkouška, to jako jakmile člověk dá do titulku ještě s nějakým jako sdělením, jako že s ním je nějaký problém, jestli bude něco měnit, matematika, tak prostě to si každý dokáže představit, každý tím prošel, že takový ty věci, na který si lidi jako dokážou sáhnout, naopak takový ty strategické věci, jako nějaký inovace ve vzdělávání, to lidi si těžko představují, on se to nezajímá a myslím si, že jako i proto jako se to těžko dostává třeba do médií, jsou často jako na to míří taky na mě dotazy, proč třeba se nepíšeme o nějakých jako inovativních věcech ve vzdělávání, jednoduše protože jako ty čtenáře to moc nezajímá, no, to je jako třeba to zajímá jako učitele, já tomu jako rozumím, nebo je to zajímavý oborově, ale třeba speciálně jako Seznam a samozřejmě Blesk, jako všechny tyhle ty velký zpravodajský weby jsou prostě pro čtenáře jako řadový, který mají o školství jako takovým prostě poslední zkušenost, když tam byly jako děti oni sami. No a pak samozřejmě ještě jedno téma, který táhne jako hodně, když se na to tady kouknu, tak prostě jakýkoliv bohužel jako rasismus nebo xenofobie, romský téma, prostě takováhle jako věc, jakmile se tam objeví, jak v jakýkoliv souvislosti, tak prostě to je lapač na čtenost a editoři si vždycky si na tom smlcnou, jako když to něco takového se objeví a může se o to napít. Díky, já jenom se rovnou zeptám k tomu s těmi lepači. My tak trošku jakoby trpíme tím, že se neustále ve zpravodajství připomínají naše platy. Ono to tak jako potom připomíná tím, že já jakožto učitel, když to sleduju, tak mám pocit, že tady v této republice nezajímají platy nikoho jiného než učitelů. Tak bych chtěl jenom vědět, jestli to je jako náš selektivní pohled, že se nám ty informace neustále dostávají přes tu naší bublinu, že se stále píše o platech, anebo jestli to tak skutečně je a jestli to tak je, tak proč se teda furt píše o těch učitelských platech? Jestli, jako proč to vůbec někoho jako zajímá, Anko? Já si myslím, že učitelům se teď opravdu dost přidalo, tak se o tom píše. Já myslím, že peníze vždycky budou hýbat společností, hlavně tady tou naší a všema asi na světě, ale tady hodně. A já teda musím říct, že já jsem si polepšila jako tím, že jsem šla do školství, takže jako mi přijde, že úplně v médiích jako tolik peněz zas není. A teda já tu práci úplně milovala, takže mě to bylo nějak jedno, že jsem nebrala tolik a prostě na ty léta v médiích vzpomínat prostě jako na nejlepší práci. Ale jako chápu, že prostě v době, nevím, nějaký krize nebo když lidi vidí, že se pořád učitelům přidává, tak jim to asi vadí, no. Ale já si myslím, že ta profese je stále podhodnocená, jakože prostě dokud budou učitelé brát málo, tak prostě nebudou tam chtít chodit lidi třeba i z oborů, který tolik nejsou zastupný, jako nějaký třeba informatika nebo chemie nebo fyzika, matematika, tak vždycky oni dostanou vlastně jinde než ve školství víc peněz, takže třeba myslím si, že tady ty obory by potřebovaly určitě podpořit a nevím, no. Mně zase jde, že se o tom za stolek nepíše, no, ale chápu, že vy učitelé, nebo my učitelé už teď to hodně sledujeme. Prostě přidalo se hodně teď. No, takhle to vyznělo, že se o tom píše, protože to učitelům vadí, tak to budeme že to veřejnosti vadí, tak to budeme veřejnosti připomínat, aby všichni věděli, komu se teda přidávalo. Pepo, co ty a platy učitelům?
No, takhle já jsem si naposledy, když jsme byli nějaký, to bylo, taky byla ta letní škola GTP, tak tam jsem si dělal legraci s Petry Mazancový, že jestli budu chtít vydělat, tak půjdu dělat učitele, jo. A to teda jako vtip samozřejmě, nebo jako vtip, ale teď až v té souvislosti toho, že se teď začalo přidávat. Já si totiž myslím, že to není jako o učitelích ani o těch čtenářích, že vlastně, nebo té veřejnosti, že o učitelských platech se hodně jako psalo a hodně se o tom mluvilo ve chvíli, to bylo jako i politický téma, kdy se furt handlovalo, byl to každý podzim, se prostě handlovalo o to, kolik procent se prostě přidá, jakým státním zaměstnancům, proč se musí přidat učitelům, že teda, že to když beru jako roky od teď mínus, prostě celá tahle ta třeba vláda, která začala jako učitelům přidávat, což jako jde k duhu, to je jako jedna jako podle mě jako z věcí, která se musí jako vládě Babišově uznat, že prostě přidala učitelům. A dál ten bylo jako hodně té jako opravdu každý procento, jestli do těch, do pevné složky nebo do variabilní složky a tak dále. Ale vlastně mám pocit, že třeba, jako on to samozřejmě zastínil COVID, jo, ale i stejně vlastně COVID se jako trošku uklidnil třeba loni, a loni ty žádná diskuze jako o platech neproběhla, mi přijde jako velká a je to podle mě i tě, jako tou politickou debatou. Jakmile by třeba začal platit ten návrh Pirátů, že by se prostě to navyšovalo prostě a bylo by to daný, a že by ta úroveň prostě platu byla těch 130% třeba, tak by se už podle mě učitelský napsala by se ta jedna zpráva, taková ta klasická, že průměrný plat pedagoga dosáhl, což se píše i průměrný plat lékaře dosáhl, tak vždycky, když to vydá ten staťák, že jednou ročně, nebo třeba to jedno za čtvrtletí, a to by, tím by to jako haslo, že si myslím, že to je hodně ohnutý ta realita právě tou politickou diskuzí. A samozřejmě, že to jako učitelé musí vnímat, když se ty texty jako píšou o tom, jako z té podstaty, že se jich to týká, že se zase omílá ten učitelský plat, ale já bych to viděl spíš, že jako novináři spíš jako postihovali třeba tu debatu, která byla jako někdy až jako nemístná o nějakých procentech a mělo se to prostě jako dohodnout na politický rovině a nebavit se o tom a že vlastně si myslím, že třeba teď postupně ta debata jako utichne, když i ta vláda udrží ta nová, jako ten trend toho růstu a no, dorovnávání a pak nějakého růstu a stabilního prostě jako hladiny těch platů a nebude se to prostě o tom debatovat na politický úrovni, tak se o tom nebude ani nějak výrazně debatovat v té mediální. Který by mě zajímalo, že to jsem taky vystihnul ve skupině Učitelé Plus, že si často učitelé stěžovali na to, že v době covidu, když jsme na jaře minulého roku přecházeli do onlineu a potom i v období později, tak se neustále v médiích zdůrazňovaly taková ta selhání těch učitelů, kteří vlastně jenom posílali nějaká zadání těm žákům, probíhalo to bez reflexe a furt se to umílalo v médiích, ale de facto se tam vůbec neobjevovalo to, co potom ukázaly i ty výsledky České školní inspekce, že školy celkem ten přechod do toho online zvládly dobře. Jo, a že většině dětí se dostalo celkem kvalitního vzdělávacího servisu, pokud to bylo možné na jejich straně, co se týče třeba technologií, což se potom později zlepšilo. Jak dochází teda k tomu, že se neustále jako svítí na ty negativní věci a vlastně nezdůrazňuje se to pozitivní. Hanko. Já si myslím, že tohle je problém, ale úplně jako ve všech odvětvích a nejen v tom školství, že vždycky jsou vidět víc ty negativní věci a o těch pozitivních se prostě píše míň, protože tak nějak všichni očekává, že jako to dobrý vlastně všichni vědí, tak pojďme jako kritizovat to. A i se bude asi jako z hlediska redakce se víc čte právě ta kritika, no. Protože se rozčilují rodiče, rozčilují se učitelé. A jako mě to taky přijde škoda, no. Já sama jsem taky měla inspekci na svý hodině online. Takže jsem ráda, že jsem prošla, teda i když jsem učila chvíli. No a jako já si myslím, že já jsem to sledovala, ty diskuze právě na těch Učitelích Plus a vždycky tam taky vlastně všichni dávají ty negativní věci a kolikrát tam nedají to pozitivní. Teda musím to říct takhle z druhé strany zase. Že vlastně vždycky se tam někdo rozčiluje nad nějakým článkem nebo zase ty platy, to tam je teda snad denně. Tak, nebo dřív, teď už ne.
No, tak vždycky to tak je, no, že víc jsou vidět ty negativní věci. Co tvůj pohled, Pepo? Já myslím, že jsem, že třeba já specificky jsem byl jako ještě hodnej jako jo, na učitele, protože zase řeknu velmi nepopulární jako názor, jo, protože třeba si myslím, že i ty, teď vezmu jako zase ta seriózní žurnalistika a když, a myslím, že jako školský témata v těch seriózních mediálních titulech jako sleduju jako pravidelně, takže to můžu říct. Myslím, že jako hodně se psalo, hodně se jako šetřili učitelé v tom směru, jakože to pro ně byla nová situace, dávali se hodně na odiv ty pozitivní spíš příklady. A když negativní, tak jsem vždycky jako viděl, že to bylo spíš takový jakoby nářek jako rodičů, že jo, kterým zase jako novinář taky musíte dát jako prostor, že jo, a říct, jako, že s čím se trápí jako rodiče, jak je to pro ně těžký. A ano, jsou učitelé, kteří pošlou prostě mailem zadání a rodič se s tím doma musí jako potýkat. Ale zas na druhou stranu jako nezaznamenal jsem, že by někdo třeba natřel nějakou jako školu konkrétně, která to takhle dělá. A jako já jsem taky, jako kdybych chtěl, tak můžu taky jako rozstřelit nějakou školu, která to takovýmhle způsobem dělala, jako v podstatě byla třeba jedna z těch, kde Česká školní inspekce jako dávala návrh na odvolání ředitele a jako kdybych jako bych chtěl to jako udělat, tak to taky jako můžu novinář a vlastně bylo by to čtený, ale vlastně jsem si řekl, že to neudělám, protože to bude zase jenom jako metla na učitele a zase to bude jako výsek nějakého procenta prostě, který samozřejmě je to jako i v novinařině jsou jako příšerný články a hrozný novináři, který jako píšou jako děsivý jako zprávy. Jako myslím děsivý jako z pohledu jako etiky novinařiny, tak samozřejmě existují i děsivý učitelé, tak to tak jako je, ale zase ta novinařina má tu možnost jako tyhle ty věci jako zdůrazňovat a zvýrazňovat, takže vlastně mi přišlo, že to jako není jako vhodný jako takhle zobecnit nějakým jedným špatným příkladem, takže když jsem třeba psal o nějakých věcech, tak jsem to zase spíš jako psal z pohledu jako rodičů, co jako řešej, co jim to přináší jako za problémy, třeba ta distanční výuka a jak s tím jako pracujou a samozřejmě, že ta věc má vždycky jako dvě strany, ale myslím si, že zrovna jako v tomhletom bych řekl, že jako média relativně jako tu pedagogickou sféru jako podrželi, no, že to zase nebyl nějaký jako útok na učitele, kteří za to samozřejmě vůbec nemohli, že se zavřeli školy a měli distanční výuku a plavali v tom, když neměli notebook, tak jak chcete dělat distanční výuku. Dobře, díky. Hanko, já se možná vrátím k tomu, jak jsme se to bavili o těch osnovách a tom RVP. Kde je vlastně ta hranice novinářů mezi tím, kdy máte své čtenáře informovat o tom, co se děje, a zároveň, kde je ta vzdělávací funkce. Jo, protože my vnímáme jakožto učitele, navíc jak jsme ještě učitele, tak máme tendenci jako každého vzdělávat a rádi bychom viděli, že všechno v pořádku, to se takže je korektní. Tak jaká je vlastně v tomhle funkce těch médií v té hranici mezi informování a vzdělávání společnosti? No, já si myslím, že média vždycky měla nějakou jako funkci vzdělávací, ale zároveň jako nevím, když budu psát prostě do třeba Blesku a ty čtenáři budou chtít číst, nevím, když se to bude psát do Bulváru, to téma, tak oni budou chtít číst prostě ty bulvární věci a vlastně ty asi nějak moc nevzdělám, že jo, takže já si myslím, že noviny vždycky je to jako, že ty veřejnoprávní jsou asi nejvíc jako vzdělávací, že ty mají podle mě nějak, jsou i jako státem regulovaný, nebo takhle si to představuju já. A pak vlastně ty soukromí musí víc se snažit jako, že jo, kliky a aby měli prostě reklamu, takže to tam si myslím, že už je to jako, to už ta edukativní, nevím, moc to jako, je to, tohle mi přijde fakt těžká otázka, omlouvám se, nebo jako, nevím, co si myslím. Dobře, díky, Pepo. Máš ambici vzdělávat lidi a vysvětlovat jim přes svá média, že už přes Seznam zprávy, že
osnovy už nejsou, ale že jsou RVP a může se stát, že se na Seznam zprávách objeví pojem osnovy? No, myslím, že se to může objevit dokonce v titulku, no, jako úplně bez problému. A já bych se vlastně tomu ani jako, technicky bych se tomu ani jako nebránil, protože vlastně jako upřímně zase, jo, zase vystupme s tím, a to já, že si to školství píšu, takže tomu chápu, že jako to osnovy nejsou RVP a něco jiný, je to úplně něco jiného, ale vlastně jako tomu čtenáři, když by člověk měl napsat do titulku, ještě, že to má hrozný název, že jo, RVP, rámcový vzdělávací program, co to jako je, sakra. Ale když mu to napíše jako člověk osnovy a pak mu to v tom článku jako vysvětlí, že ty osnovy dříve se to jmenuje třeba jako jednoduše větou, že dříve to byly osnovy, dneska už osnovy nejsou, je to rámcový vzdělávací program a nějakýma dvěma větama ho tam člověk jako uvede, tak si myslím, že to je úplně v pořádku a rozumím tomu, že se budou lidi z oboru a učitele stekat, že jako, že ten novinář vůbec neví, protože se vůbec nechápe, že osnovy už nic takového neexistuje. Ale prostě ty noviny, my máme takovou tu edukativní funkci jako takového billboardu u dálnice, že jo? Že vlastně člověk jako si vzpomene, že tam visel prostě nějaký jako nějaký politik před volebním plakátu, ale jestli byl jako z ODS nebo z ČSSD nebo kam patřil, tak možná tam si vzpomene člověk, že tam měl nějaký heslo, ale ta edukační funkce, edukativní funkce je taková jako pofidérní v tom, že jsme takový jako, že tak lovíme nebo jako dáváme těm lidem na takový střípky, že jo, žádnou jako celistou znalost. Nicméně si myslím, že velkou roli hráli nebo hrajou novináři, ale hráli jako spíš ještě dřív, teď právě v tom covidu, kdy jako, ale to bylo zase kvůli jako selhávání vlády, že pak jsme opravdu jako seděli a luštili jsme ty mimořádné opatření a to byly taky nejčtenější články a vysvětlovali jsme lidem, jako co platí, co vlastně funguje, co teď můžou, co nemůžou, jaký jsou pravidla, tak to byly jako největší, jako si myslím, že to v tom roli jako zase tohleto roli jako média jako sehrávali, my jsme to sehrávali jako, jako velmi výrazně, protože jsme to dělali furt. Třeba Česká televize, myslím, že sehrála v době covidu jako významnou jako roli v tom, že vůbec jako vysvětluje každý chaotický krok vlády, který podnikne. Takže v tomhle tom směru si myslím, že jako ty média tu edukativní roli jako nebo edukační roli hrajou, ale jako obecně v těch tématech spíš takovou jako druhotnou, no, že to je takový jako druhý plán toho, když o nějakým tématu píšeš, tak člověk má na mysli, že ty lidi tomu moc jako třeba nerozumí, nejsou si v tom jistý, tak se nějak tam podprahově člověk snaží jim vysvětlit nějaký věci, které se třeba jako osnovy RVP, když jsme u toho jako jednoho příkladu, že to už takhle není, že to funguje trošku jinak, ale je to vždycky jako druhý plán. Dobře, díky. Mě by docela zajímalo, že jinak ví i lidé z institucí, které jsou důležité ve vzdělávání, jako ministerstvo, školní inspekce, Národní pedagogický institut České republiky a tak dále. A jak byste hodnotili jejich práci s médii, s novináři? Hanko, si to tady nastínila, že s ministerstvem školství, že ti z ministerstva školství pošlou většinou po týdnu to, co máš na webu. Ale jestli no, byste... Já bych to ještě upřesnila, abych se jich jako nechtěla dotknout určitě, ale já myslím, že to bylo i tím, že to už vlastně 2 roky zpátky a to teprve vznikalo, že jo, ta strategie, ona pořád vzniká a já jsem po ní chtěla nějaké konkrétní odpovědi a oni asi neměli se koho zeptat, podle mě, no. Takže pak stejně bylo nejlepší jako šáhnout spíš po někom v terénu, jako kdo už tu mediální výchovu třeba učí nebo má nějaké zkušenosti už prostě s tím, že třeba zve ty odborníky. Ale i tak jsem použila tu jejich citaci, nějakou jsem vybrala a bylo to jako v pořádku. Oni zase jako fungují, tyhle instituce mají to tiskové oddělení a ty vlastně tiskový mluvčí komunikují dobře, vlastně mě přijde na všech jako všech těch úřadech, vždycky mi vzali telefon a jako domluvili jsme se na nějakém termínu, já jsem si třeba představila, že to bude rychleji nebo něco trochu jiného, ale myslím si, že fungují dobře. Pepo, máš tu samou zkušenost? A musím jako říct, že člověk jako musí spíš jako vědět, na koho v tom úřadu jsem. No. Jako obrátit a jako zase bych trošku jako rozporoval malinko to, že ne u každého úřadu funguje ten tiskový mluvčí úplně jako dobře a někdy ho jako programově programově někdy ho v některých institucích jako obcházím a vím, že některý člověk jako mi ten telefon zvedne, protože jsme se někdy viděli, známe se nebo jsme něco spolu už řešili, takže se obrátím přímo na něj, ale obecně jako si myslím, že třeba Národní pedagogický institut zatím jako
nevyužívá ten potenciál těch lidí, který tam má. Že člověk, když se jako prokopé tou haldou prostě těch jako materiálů, který jako všeho, co na těch webu mají a vlastně zjistí, který lidi tam jsou a že ty lidi dělají jako dobrou práci a že znají i ty lidi jako z toho třeba nějaký oblasti a zjistí člověk, že třeba opravdu ten člověk je schopný jakoby opravdu jako mluvit zajímavě a je to jako třeba i odborník na nějaký to téma a musí se k němu ale prokopat jako i sám, nikdo mu ho jako nenabídne, nikdo mu jako řekne, že tam nějaký takovýhle člověk je, natož pak tiskově jako mluvčí. To samé jako na ministerstvu školství, který je prostě daný tím, že to je jako úřad, jo, takže tam jako těžko můžete chtít jako po nějakým úředníkovi, nějakým ředitelu odboru, aby vám něco komentoval, že jo, ale třeba jako zrovna, když se člověk jako trošku napojí na ty jednotlivý náměstky, tak pak s těma náměstkama se taky jako dá mluvit. Teď jsem se bavil třeba na konferenci Senátu s Pavlem Dolečkem, který teda už asi nebude náměstkem pro vysoké školy, protože to chce dělat Robert Plaga potom, až odejde z ministerství funkce, ale tak jako ten jako vždycky odpověděl na cokoliv, co člověk se s ním potřeboval dohodnout, ale jako zase jako přes samozřejmě tiskový oddělení nebo nějaké jako odpovědi v tu chvíli, kdy člověk jako něco potřeboval, tak to ne. No. Vždycky je to o tom, aby proniknout nějakým úřadem a třeba nejlíp podle mě jako funguje z těch školských institucí jako Česká školní inspekce, která si vzala vlastně mediální propagaci českého školství, mi to přijde jako na svoje triko a musím říct, že asi pana jako Zatloukala to i jako částečně baví a Ondřeje Andryse, jeho zástupce, to baví podle mě ještě víc, takže oni, a my to jako vítáme, oni jsou jako dobrý, prostě oni to umějí prodat, umějí využít ty svoje data, ty svoje zdroje, ty svoje zjištění a člověku jako okomentujou spoustu věcí, navedou ho, dají mu odkazy. Ondřej Andrys je snad nejrychlejší jako odpovídač na maily jako historii českého internetu, protože tam mi odpoví třeba za 30 minut na 3 A4, teda to zrovna zase jako nepotřebuju, ale jako jo, jako zrovna si myslím, že Česká školní inspekce jako je takový jako mediální odbor českého školství. Dobře, děkuji. Já mám dobrou zkušenost teď s Českým statistickým úřadem, myslím, potřeba taky nějaký data. Vlastně zjistili jsme, že kvůli covidu nejsou asi rok a půl vlastně aktuální, ale stejně jsme to pak nějak vymysleli, jakože posláme k tomu hrozně moc informací, jaký pán, tak to bylo super. A já teda ještě jsem hrozně ráda vlastně v tom školství spolupracovala s Karlovou univerzitou, že tam mi přijde, že ty mi vždycky doporučili právě, kam se mám obrátit a tak jako celkově jsem měla pocit, že oni prostě mě tak dobře jako odkázali a navíc třeba jsem hodně, teda, když už mluvíme o tom Blesku, tak jsem dost bojovala s tím, že třeba někteří lidé se nechtěli vyjadřovat, ať jako z veřejnosti nebo ty odborníci a vlastně pak mě potěšilo, když ta Karlova univerzita řekla, že vlastně o školství se píše v Blesk zprávách třeba dobře a ani si nemyslím, že to byla moje zásluha, já jsem tam zase tak dlouho nebyla, ale myslím, prostě přišlo mi tohle fajn a myslím si, že ten Blesk má právě blbou pověst kvůli tomu bulváru, ale ve finále to zpravodajství tam vůbec není špatný poslední třeba 3 roky. Dobře, díky. Tak Pepo, můžeš vyzkoušet, kdo teda bude odpovídat rychle, jestli pan Andrýsa, nebo jestli teda Univerzita Karlova, to můžeš vyzkoušet. Já mám k vám teda poslední otázku. Nech se vlastně píše o tématech, s kterýma společnost příliš nesouzní. To znamená, že to je třeba inkluze, rasová segregace ve školách, víceleté gimply a jejich nějaký vliv na vzdělávací soustavu. Abych teda asi začal u Pepy. Tak se ti o těchto tématech píše. A jak je vlastně přijímá, jestli jsou potom na to nějaké reakce. Já s tyhle témata jako miluju, protože to je vlastně, to prodá člověk úplně sám a vlastně i ty editoři to vezmou, to téma jako takový, protože všechny tyhle témata, co si vyjmenovali, to jsou víceletý gimply, ať to je prostě trasová segregace třeba, nějaký jako sociálně znevýhodnění žáci, tyhle ty věci, tak lidi na to mají silný názor, ale bomba je jim ho jako bořit, jako už v tom titulku a napsat něco úplně opačného, že jo. Typu třeba s tou rasovou segregací taky jako prostě jako napsat jako, že to jako ničí český školství, nebo což je pravda, že jo. Když to samozřejmě to musí být pravda v tom titulku, ale když to člověk jako nějak ještě takhle jako vyžene do toho jako opačného extrému, nebo že víceletý gimply prostě, nevím, zase jako přežidu to, třeba bych to ale nenapsal, ale že víceletý gimply prostě nemají
v budoucnosti českého školství co dělat, jo, zase když to jako vyhnal jako do nějakého extrému, tak vlastně je to téma, který lidi rozumějí, na který mají silný názor, a i když je to článek, který, no, speciální článek, který jakoby tím vyzněním jde proti tomu jejich názoru, tak o to víc se to jako čte, takže vlastně to je taková jako win-win situace, že člověk píše vlastně odborně správný text, řekněme, nebo prostě jako text, který prostě má smysl, zároveň jde třeba proti většinovému názoru, ale právě proto je čtený, takže to je vlastně jako tři hlavní body, proč napsat nějaký článek, a vlastně splňuje všechny, takže tohle jsou zrovna témata, které jsou úplně jako nejlepší. No. Co tebe, Hanko? Díky. No, tak mě třeba v tomhle přišel zajímavý ten seriál Ochránce. Si myslím, že ten nahazoval docela dost ty témata. Jsem se třeba všimla vlastně toho dílu, teď nepamatuju, který to byla, hlavně mi teď tady začal brečet dítě, že můj partner přines procházky, jak jsem taková nervózní z toho. No, přijde mi, že tam prostě se řešily právě přesně tady ta témata těch znevýhodněných lidí nebo nějaká rasová segregace. A vlastně pak se o tom i psalo v médiích, že jo, a lidi hledali ty konkrétní jako kauzy, a myslím si, že Blesk to hodně nahazoval, že vlastně vždycky to měl na titulce, i jsem koukala, třeba v Trafice jsem to viděla, že to je tady ta kauza. A já mám ještě vlastně zkušenost třeba, jak studuju teďko toho magistra tady na Technické univerzitě, tak vždycky jsme to řešili pak i třeba na přednáškách, že vlastně jeden docent říkal, že se někdo poznal v nějakém dílu tady z blízké vesnice, a že mu ten pán psal a že byl z toho jako úplně prostě zase konsternovaný po letech, jako že ho vlastně že ho vyštrachali a že to je o něm. A já jsem si říkala vlastně, proč ten pán jako se ozývá někomu a vlastně přiznává to, že to je on, že už se na to zapomnělo, že jo. A ten seriál jenom má připomenout ty kauzy, a myslím si, že je užitečný, že jako ukázal, že prostě učitelská profese je důležitá, a vlastně není to úplně jednoduchý a ty platy jako se musí zvedat, že jo, abych se vrátila ještě k tomu. No, takže jako přijde mi, doufám, že bude další řada toho seriálu, že to bude dál otvírat ty témata, které nejsou úplně jako příjemný, a myslím si, že jak říkal kolega, to hrozně rádi čtou prostě lidi a editoři to milujou. Občas teda já mám problémy s těma titulkama, že mi někdo něco změní, a já se to teda pohlídám docela, protože pak ty lidi řvou na mě, že jo, neřvou na toho editora. Takže, no, ale jako tohle mi přijde, fakt mě to bavilo, no, vždycky sledovat vlastně, co ten díl udělá pak v médiích. Takže, děkuju. Já ti zklamu, pravděpodobně nová série nebude. Nicméně navršil se nám čas, je po 9. hodině. Já vám moc krát děkuju. Chtěl bych vám, Hanka Langerová, učitelka a novinářka, a Pepa Mačí, teda z redakce Seznam zprávy, moc krát vám děkuji jménem učitelské platformy i profesní skupiny Učitelé Plus za vaši přímnost, otevřenost a za to, že jste si udělali čas. Přeji vám hezký večer. Díky, nashledanou. Vám taky, hezký večer. Hezký večer. Ahoj.